Tak, já tady těpu od auta a těpu ke koním a je poslední den roku 2023. Takže jsem se rozhodla, že vás na ten poslední den vezmu sebou a natočím vlog. Vypadám jak v opice, ale to nevadí, protože je jeden stupeň, takže není úplně teplo. Takže radši budu vypadat jako hlupák, než aby mi byla zima. Nicméně já těpu ke koním a dneska chci vzít prvního falího. A tak. Nazdá! Nazdá! Děkuji myself. Čau. No, to jsi šikla. Jsi? Míra, ty jsi teda zasiflený. Není problém. Teda už. Oči, ne! Dneska jsme ve formě. Přesně. Zisi. Musím se tady s vámi podělit o ohromnou radost, jaký byl Falko pašák, protože když jsme tady šli ve výběhu, tak tam vepředu utekli koně a on se úplně nafouk, byl jak Arab, ale byl hrozně hodný a zvládl to a v klidu došel do výběhu, i když měl vocas až na zádech. A byl to pašák, žufalý pašák si byl, ano. Hrozně šikovný a statečný koník si. Ano, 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 ano. Hodný. Tak my se tady valíme s Bracy. Výběhu a budeme čistit a pak půjdeme asi na chvíli do kruhovky a pak možná se ještě na závěr uvidíme. Tak, máme vyčištěno kovovým aspoň a teďka ji slíknu a vyčistíme ještě Magic Brush. Potom nevím, jak je to. Tak už máme dočištěno. Jít. A jdem jí od podku a půjdem do kruhovky. Ježiš. Slyším. Slyším. Výborně. Slyším. Teď si jdu. Až. Však. Akro. Výborně. Ne. Gargamel. Díky.
Kus. Páša. Ak to. Výborně. Tak, my jsme tady kepkali chvíli strávě. Teďka ještě rychle nechám napást. A pak bude zpátky. Když je asi jediný kuň. To je má rád likit. Z mých koní. Takže občas si koupím takovou tu čokoládičku. A samozřejmě se podílí i se mnou. Tohle je prostě šílený. Už nemůžu. Bořím se tu. A je to masakr. Přesně. O. No to je úplně. Ne, ale ty jsi to zkazil. Jo, no. Nejhorší, že ho chci si vydat ještě dneska, aby to bylo jako poslední video. No jasný. Rozumím, že můj přítel až přijdu a já musím si chtěl video. Asi. Nejdeme nikam ještě. Ne, nehryzi mi do zadku. Ne. To chce právě tu výmluvu, že je ti hrozně špatně. Už je takový smradlavý, ale ne tak nějak extra. No, on byl roztomilej. No, ty jsi takový roztomilý pony. Ježiš, ale je hezký, je moc hezký. Je krásný, ale pak bude hnusný. Zaber děvče. Píča. Tohle je legendární proces. A jsou fakt pěkný. Výborně. Pony už se přistavil sám. Výborně. Tak, on ví. Já tak slyším. Ano. Ještě.
profi. Máte na ruce? Ale jsem dobře. Páša a stát. Páša. Ne, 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 ne. Tak stůj. Páša. Výborný. Páša. Ano. Páša. Super. Šikovný, ano. Šikovný. Výborně. Hodný si byl, ano. Tady je nějaký šikovný poníček na papaní. Počkej. Na košulky. Počkej na hloubosti. A se dobře. Tak pavalinku. No, musím říct, že mi byla dneska udělala extrémní radost. Víc vám to asi okomentuju, až budu doma. Jen teda stále mám po něm od záběru. Jelikož to prostě nebylo reálný nějak natočit víc, takže tak. Takže já tady ještě v rychlosti, než poběžím na oslavy Silvestra, tak vám tady ještě chci říct teda závěr toho videa. A nejdřív teda se ještě vyjadřím přiježďování v terénu s Valim. Měli jsme v poslední době trošku problémek, že Vali byl plný energie a úplně ji neuměl zpracovat a většinou to dopadlo tak, že na začátku výšky se malem vystoupila. Poskakoval, byl nafouklej jak nějaký Arab před připouštěním a vyhazoval a stavil se i na zadní a nebylo to vůbec nic příjemného. Měla jsem z toho chvilkama i strach kort ve chvíli, kdy si stoupnul na zadky a malem jsme se převrátili, to už jsem jako byla jakože OK. No nicméně naštěstí se to zlepšovalo a dneska vlastně to bylo úplně naprosto v klidu. Já jsem teda schválně se rozhodla trošku jiný postup a potestovala jsem to a bylo to super. Konečně mě fakt vnímal celou dobu, hezky poslouchal, když jsem teda zrovna neměla telefon v ruce, když jsem měla telefon v ruce, tak to nebylo úplně tak dokonalý. Nicméně jsme i krásně jako dvakrát v klidu cválali a udělali mi fakt velkou radost, protože bylo vidět, že mě vnímá a i když jakoby je nervózní prostě z toho, že keř tamhle něco šustlo, tamhle lísteček a tak dále, tak prostě mě vnímá a snažil se prostě dělat to, co má a investovat tu energii do práce a ne do kravin, takže mám obrovskou pochvalu, já s ním mám velkou radost a to je teda vše k Valimu. A zároveň vám teda chci poděkovat za přízeň v roce 2023. Pevně věřím, že v roce 2024 to rozjedeme ještě víc a já budu aktivnější. A bude spousta videí, spousta druhů videí a všeho možného. Každopádně vám moc všem děkuju za vaši podporu za tenhle rok a těším se na vás v dalším roce. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A užijte si Silvestra a zítřejší nový rok a vlastně celý ten rok 2024. Hlavně hodně zdraví, protože to je nejdůležitější a štěstí, protože bez štěstí to prostě nejde. Takže se mějte krásně a já se na vás těším zase někdy příště.